Trolejbusy jsou ve větších městech samozřejmostí, teda kromě Prahy. Ale co takový příměstský trolejbus? To by bylo, co? Takové vize a plány mají radní hlavního města a vypadá to, že se jim povedou zrealizovat. Dnes si budeme povídat o trolejbusovém spojení Brandýsa nad Labem a Českomoravské. Dnes se budeme bavit o linkách do Brandýsa, konkrétně o kapacitní lince 375, jezdící v úseku Českomoravská, Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, autobusové stanoviště. Stejně jako ostatní linky, i ta má být elektrizována a vyjet na ní mají trolejbusy. Začneme ale mým historickým okénkem, bez kterého tak trochu nemůžu být. Autobusy na této lince poprvé vyjeli v 90. letech. Od začátku bylo jejich úkolem spojení Prahy a dvojměstí Brandýs nad Labem, Stará Boleslav. Linka bez větších změn jezdí nedotčeně dodnes, protože je to důležitá a vytížněná páteřní linka. Než se ale dotkneme problematiky trolejbusů, si pojďme říct, v jaké trase linka jezdí, tedy v jaké trase mají v budoucnu jezdit trolejbusy. A začneme v Praze, konkrétně na metru. 375 začíná svoji trasu na zastávce Českomoravská a pokračuje dále přes Vysočanskou, Prosek, Letňany, Kbely, Vinoř, dál pryč z města. No a prakticky po chvilce jízdy přes obec Podolanka a Dřevčice a průjezdem Brandýsem se dostane do cílové zastávky Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, autobusové stanoviště. První větší zajímavostí, ke které lze linkou 375 dojet, je zámek ve Vinoři se svým zámeckým parkem. Za povšimnutí stojí také kostel Povýšení svatého kříže či zámek ve Ctěnicích. Zajímavé jsou i památky ve Dřevčicích, například tvrz, kostelík nebo zvonice, kterou lze vidět i z autobusu. Každopádně právě vzhled je asi jeden z hlavních problémů, který mají obyvatelé nejen přilehlých obcí, ale i Prahy. Protože co si budem, všude přítomné trolejové vedení na vzhledu obce či města zrovna dvakrát nepřidá. I přes nesouhlas některých obcí se rozhodl kraj projekt realizovat, ale bude prý argumenty brát v potaz a projekt přepracuje. Kraj dokonce v září stáhl projekt z povolovacího procesu, právě s tím, že je potřeba projekt přepracovat. I přesto má být trasa Praha-Brandýs první v řadě příměstských trolejbusových linek a trolejbusy by tak měly nahradit linku 375. Ta zároveň tvoří páteř obsluhy městských částí Praha-Vinoř a Praha 19. Praha by ráda tuto trasu kvůli rostoucí poptávce nasadila i velkokapacitní tříčlánkové trolejbusy. Pod trolejí má být zhruba 70% trasy. Zbytek mají trolejbusy jezdit na baterie. V tuto chvíli je projekt ve fázi příprav, které by měly být hotové do 2 let. V roce 2025 pak by mohly trolejbusy na trať vyjet. Jinak cena této trati má být 566 milionů korun. A třeba i příznivci trolejbusů do Brandýsa za pár let dostanou jako vánoční dárek.